poli stála Bouda Budka. Přiběhla k ní myška Hrabalka. Boudo Budko, kdo v tobě přebývá? Ale nikdo se neozval. Myška tedy vlezla do budky a zůstala v ní. Přiskákala žabka Kuňkalka. Boudo Budko, kvák, kdo v tobě přebývá? Já, myška Hrabalka, a kdo jsi ty? Žabka Kuňkalka, kvák. Pojď, můžeš tu zůstat se mnou. A tak si žabka vlezla k myšce a už byly v boudě dvě. Přihopkal zajíc. Boudo Budko, kdo v tobě přebývá? Já, myška Hrabalka. A já, žabka Kuňkalka, kvák. A kdo jsi ty? Zajíček Ušáček. Myška a žabka pozvali zajíce dál a tak tam spolu žili všichni tři. Přiťapkala kočka. Boudo Budko, mňau, kdo v tobě přebývá? Já, myška Hrabalka. Jo, žabka Kuňkalka, kvák. A jo, zajíček Ušáček. A kdo jsi ty? Kočka Micka, mňau. Pojď přeci k nám. A rázem byli v budce 4. Potom se přiřídil pes. Hof, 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 Boudo Budko, kdo v tobě přebývá, hof. Já, myška Hrabalka. Já, žabka Kuňkalka, kvák. Jo, zajíček Ušáček. A já, kočka Micka. A kde jsi ty? Kejsek, kvák. Přidej se k nám. A už jich bylo v boudě 5. Nakonec si to přihasilo prace. Boudo Budko, kdo v tobě přebývá? Já, myška Hrabalka. Já, žabka Kuňkalka, kvák. Jo, zajíček Ušáček. Já, kočka Micka. A jo, kejsek, a kdo jsi ty? Prasátko. Chceš podat budce s námi? Prasátko souhlasilo a rázem jich bylo v budce 6. Pěkně se jim žilo v boudě budce. Myšce, žabce, zajíci, kočce, psu a prasátku. Navzájem si pomáhali, dováděli, kotačili. A tak to šlo den za dnem. Až jednou se k budce přiloudal medvěd. Boudo Budko, brum, kdo v tobě přebývá? A zvířátka, nic netušet, mu odpověděla. Já, myška Hrabalka. Já, žabka Kuňkalka, kvák. Jo, zajíček Ušáček. Já, kočka Micka. Jo, kejsek. A já, prasátko, vochátko, a kdo jsi ty? Medvěd, po 9. Odpověděli medvěd a už se na nic neohlížel, 2krát šlápl sem a tam, budka se rozlétla na 100 prtínek a zvířátků byly jen oči pro pláč. Nic se medvěda nebála, spílala mu, nadávala, jaký je to. Takhle odvák, tormušla, idiot, hrviár, že jim chaloupku rozbořil. Medvědovi to přišlo líto. Šel, pozbíral všech 100 prtínek a postavil Boudu Budku mnohem krásnější a prostornější, než byla ta první. Potom se zval všechna zvířátka z pole a lesa na slavnostní kolaudaci a po ní si všichni naši kamarádi zbalili svých 5 švestek, nastěhovali se zpátky do Boudy Budky a spolu s medvědem Padevětem v ní žili šťastně až do smrti.